Ahoj, já vás zdravím v novém videu. Tentokrát jsme se vydali na velikonoční svátky. Vyrazili jsme k toulovcovým maštalím, je to u Litomyšle, přesné místo je Budislav a jsme na basecampu číslo 6750. Na tomhle basecampu jsme po druhý, moc se nám tady líbilo, takže jsme vyrazili znova. Majitelé jsou moc příjemní, mají tady dobrý zázemí, to vám ještě ukážu. A prostoru je tady spoustu. Tady je celý plac mezi stromama, v létě to může být příjemný, že jste ve stínu. My jsme se postavili na louku, tam je teď sluníčko, protože ještě není tak teplo. Tady máte sloupek s elektrikou. Tady zázemí, ohniště, dřevo, my jsme hned vedle. Tady jeden zlobič. Bojuj. Bojujem. Já se to píchnu! Na něj! Utíkám. Padám. Padej! A počasí by nám mělo vyjít, tak uvidíme. Co je výhoda tohohle basecampu, že pokud je špatné počasí, tak máte zázemí. Pán vám je na večer natočí pivo. Tady je naplněná lednička, co vyrábí, jsou to domácí produkty. Od polívek, gulášu, domácí vajíčka, domácí párky, pivo. Tady máte zázemí na kávu a čaj. Něco sladkého pro děti. Dokonce tady vidím majoránka domácí. No je toho spoustu. A krásně se tady sedí, máte tady teplo. Takže určitě můžete využít během dne. Tak. Tady? Mamka zdobí. Jdeme si udělat burgery na grilu. Rozpaluju. No, je tady krásně. Byli jsme na vejletě u toulovce na verandě, to kamarád má hospodu. Prakticky je to v lese, kdo nezná. Kde se nacházíme, mamko? Nacházíme se u hospody na verandě, No. v Toulovcově maštale a musíte sem zajít Pepovi na pivo určitě. Víte, co je nejlepší? Vyjdete z lesa, dítě vám usne, dáte si ho na chůvičku v kočárku. Kavárna, hospoda, jdete. Kde najdete kavárnu v lese, co? No, a mohla bych si dát bombardino? Už se chystá. Tak prosím, bombardino. Děkuji. To bude bombardino.
se vám krásně, kde se najíme. Smaží. Co ty kulišku? Tak a jdeme si dát burgery. Si dá domácí pivko. Wolf 12. Jdeme posedět, už se topí, je teplíčko. Malá už trsá. No, to je výchova. Jo, a kdo rád čte, tak tady máte spoustu knížek. A jak to je, můžeš přinést a zase si půjčit, ne? Nebo ne? Já myslím, že to má napevno, asi ne, asi jo. nehodnáš. Tady má celou sbírku, ale bohužel já nejsem žádný znalec. Takže... Maluj. Je fajn mít zázemí. Venku je docela chladno už, na to, jak bylo odpoledne teplo, tak se pěkně ochladilo. No a my se tady pěkně sedíme u krbu. A víš, Falko? Na tohle je to pěkný. A venku dělají oheň. Tak dobré ráno. Dneska je neděle a jasná obloha. Paráda. Domácí zvířata nás tady vítají, kohouti, jsou tady kozy, prasátka. S majitelem se můžete domluvit, když jste třeba s dětma, můžete se jít podívat na ně. No, jak jsme tady 3 noci a musím říct, že pan majitel se o nás moc hezky stará. Každý večer dobré pivko a včera večer nám připravil velikánský obložený talíř s domácím uzeným, špekáčky, klobásky, okurčičky,
takže moc děkujeme za to a určitě to doporučujeme, protože kdo má rád přírodu krásnou a ještě s takovýmhle zázemím, tak to za to stojí. Super. Tady máte 2 příjezdové cesty do kempu. Tady je první odbočka, můžete touhle, anebo pak ještě ze zhora, to vám tak ještě ukážu. A je na výběr buď takhle na louce, anebo potom třeba v létě, jak už jsem říkal, mezi modřínama a smrkama. Jenom pozor, na Basecampu to najdete jakoby u lesa 1, myslím, a u lesa 2. Jsou tam 2 parcely, protože jedna je spíš jakoby pro stany a druhá pro obytky. Nicméně se dá s pánem domluvit. I právě teď, když je méně lidí, že stojíme i na té louce, aby jsme byli na sluníčku. Prostě domluva je výborná a není problém. Tak tady máte příjezd do kempu. Jedna cesta anebo spodní cestou. Kdo by se měl s delší soupravou, tak je potřeba si víc najet, ale jinak myslím, že se to zvládá dobře. Vypadá to uší, ale není problém. A hned přijedete tady na tu první louku. No a tady v domečku najdete to posezení, krásný zázemí. Pak jsou tady ty toalety. Taková budka, ale vevnitř úplně v pohodě, všechno čistý. Takže není asi problém. Řez, pitná voda a potom výlevka na toaletu. Najdete zatím takhle. Všechno se to buduje postupně, mají toho hodně samozřejmě, takže potřeba mít trpělivost, ale myslím si, že udělali kus práce a je potřeba to podporovat. Tak, nazdar, kočky. Říkám, kdo má rád zvířata, není nouze. Ten má velký palounek. Hele, koukej, jak jsem jde. Máme tady další typ na výlet, Nové Hrady, je tady zámek Nové Hrady krásný a obora s takovýhlema krasavcema. Dojeli jsme na parkoviště k hradu Košumberk a jdeme na ten velikonoční jarmark. Tak, už jsme tady. Veruško, co? Jdeme to projít. Stánky. No. Dobrý den. Škoda sníst.
Krásná keramika. Něco chci. Ale Beruška. No, Beruško, Berinko. Dobrý. Já se smírím. Je. Dobrý den. Dobrý den. Tady pán bude točit, ale podívej. Tak, dívej se, Štěpánku. To je další umění. Tak spokojená. To bude umělkyně. Taky neradi fotěj. No, nebo si do ní dáme vedle koupím mečlo. Je to zase zajímavější, no. Je to pastva pro oči. Jak se to mění úplně, to je nádhera. Dotočí a ví přesně, co vytočí a vždycky se mu to povede, tak ten umí točit. Jo. Jo, to už je to, Že už ten level, jakože už je dobrý v přesně tom. chci tohle udělat, tak Tak, ano, přesně to udělá, ví přesně jak a vždycky prostě to dosáhne. Tak to je už jakoby ten level, kdy si může říct, umím točit. jo. Máme takovou zástěru. No, tak to víte, to máte v praxi. Tak, to máme hlínu. Tak, to takhle provňácáte, udělejte si kouli. Tak, máme? Dobrý, takže mrskneme s tím tady na to. Vedle. Ne, dobrý. Potom to trošku takhle Popotáhne. deformujeme. Jo, teďkom si to vlastně takhle uplácáte, abyste to měl takhle do té dlaně, Jo, jo, aby to takhle sedělo. taková miska, jakoby, která sedí jakoby na tom, jo, takže si to takhle.
Sloup dubový 4 metry vysoký, průměr půl metru. Bramborové lokšema. Výborné. Tak mi tam podívej. Ale paní Válí. Se švarkama. A jdeme se podívat na Toulovcovu rozhlednu. Tak jdeme stoupat. Jsme nahoře. Žďárské vrchy a Železné hory. Co se tady děje? Štěpáne? Tady někdo bude mít modrý vejce. Jo, to je barvička. To teda. Ty krása. A tohle můžete podívat i na nebi. I na nebi, jo. Jo. Budeš tam dávat ty otisky? Jo. Dobře, dobře. To si uděláte vy s taťkou. Otisky. Ano, tyhle hračky všechny rodiče milují. No, co? Jako pohladíš? No, nedělá, víš, se jí to nevím. Máme místo budíčku. Kde? Ne.
Jdeme dělat oběd, koupili jsme si od pána vinnou klobásu domácí. Nemá je teda pořád, ale když prostě sezóně, tak to dělá spoustu, jak jsem říkal, špekáčky, klobásy a tak dále. A dneska měl vinnou klobásu, tak se jdeme na ní podívat, mám na ní chuť. Už se to nese. Hurá, hurá, už jsou hladoví. Podívej se na ně, hladovce. Tak. Máme naloženo a jdeme se podívat do skal. Co, Berisku, dobrý? Je to dobrý? Berry? Je to dobrý? Co? Aha. No tata. Táta, nese, viď? Je, můj malý oslíku, je. Ne, Štěpánku, teďko ne. Dneska nebudeme pít štěpánku ve studánce. Už se pomalu blížíme do hlavního skalního městečka Toulovcovy Maštale. Uvnitř skály, no tak někam zalezeme. Dovnitř skály. Chtěl povývat, že tam jsou celky Beruško. Já chci povývat, že tam jsou celky, nebo ne. Tady to krásné místo se nachází v CHKOčku, Toulovcovy Maštale. A kdyby vás náhodou zajímala problematika tady toho CHKOčka, tak vám dáme pár odkazů na petici a na takové povídání o tomhle. A jde o to, že vlastně oni chtějí CHKOčko zrušit. Což by v tenhle okamžik, vzhledem k tomu, že je tady spousta táborů a podobně, znamenalo to, že developeři nejspíš budou moci dělat, co chtějí. Takže pokud chcete tady to trošku pomoct ochránit, tak si přečtěte informace a můžete třeba podepsat petici. Vidíš, Vaka, to tešle? A tam bude vodí. A nevíš, co bude tady.
Začíná, jdeme dál. Mňam. Můžeš drobit tačkovi na záda. Ne, dobře. Dáš mi tu ruku, nebo tam koukáš ty, děčinko? Pojď. Zkus to vzít normálně. Tak, hop. Podívej se. Halo, halo. Ahoj. Ahoj. Jak vznikly toulosové maštale? Vznikaly v druhohorách usazováním písku a na dně moře vlastně. A postupně samozřejmě to vytvořilo tvrdý pískovec. Takže jenom tak krátce k toulovcovým maštalím. Jsou to takový vlastně tři kopce, 3 údolíčka, kde protékají potoky. Jsou tady různé studánky, najdete pitnou vodu a je to i tremský ráj teda. No a ještě vám doporučím, když jste teda v kempíku, samozřejmě s kolama, paráda, turistika a můžete navštívit i, máte tady do Hlinska, Betlém, můžete do Peklo Čertovina, my jsme tam byli loni, takže teď tam nejdeme, takže kdo nezná, tak Peklo Čertovina, potom můžete do Litomyšle, zase prohlídnout si tam okolí a kavárničky jsou tam super. S pinkami tam na zádech nebo ne? Spinka. Pinka, jo. Jo, no, některých to zmohlo. Některý to zmohlo, prší. Já jsem celý mokrej a malinká si spinka. Tygr, mokrej tygr. No, a to jak huzu bere tohle. Tak jo. Tahaný turista. Tam nebyl, ale mluvil jsem. Tak. Jsem utahanej. Tak přátelé, děkujeme opět za slednutí videa. A tenhle kemp nás velmi potěšil, nebo potěšili jsme tady podruhý. A přesvědčili jsme se, že to opravdu za to stojí to navštívit. Těch výletů je tady spousta, takže neváhejte a zkuste to taky a dejte nám vědět, jak se vám líbilo. Takže ahoj.